Zápas s Ferencvárosem jsme zvládli v podstatě velmi dobře, protože jsme ho otočili ze stavu 2-1, jsme ho otočili na 4-2. Tam bylo důležité, že do druhé půly jsme šli do vedení. Sice jsme si nechali dát gól ze standardky, ale pak jsme udělali přeskupení řád a vlastně posunutím Simone Cidovi dopředu a vůbec takové úpravy toho systému jsme dosáhli zaslouženého vítězství. Na penalty jsme pak taky vyhráli, takže na první zápas, jako na tenhle zápas máme velmi dobrý reference a jsme s tím spokojeni. Tak utkání s Neulenbachem si myslím, že jsme zvládli celkem dobře. Jo. Zápasu by spíš svědčila remíza, protože jsme si šance vytvořili, které jsme neproměnili. Možná jsme i dali gól jako střelou z dálky, ale po straně rozhodčí rozhodně nebyl. Jo, protože se odrazil golmanka za brankovou čárou, no, nevím, jo, ale byla to situace sporná. Ale myslím si, že vlastně čtvrtfinalisté Ligy mistrů jsme sehrali vyrovnané utkání a ty naši sestavy i s mladými hráčkami jsme dokázali se jim vyrovnat. No, hlavně si myslím, že u těch inkasovaných gólů tam byla trošku neskušenost, trošku rozehrávky, protože zrovna tam vznikla gólová situace, ale to všechno ještě doladíme a všechny ty naše hráčky prostě tenhle zápas pojali velmi dobře a doufám, že výkonnost bude čím dál víc stoupat. Tohle mělo takový spíš už kondiční charakter, protože jsme byli ve druhé půli trošku unavení. Finálový zápas s Sampeltonem Špracerem jsme zvládli velmi dobře, i když už nám docházely síly. Turnaj jsme vlastně prošli celý v 13 hráčkách plus 3 brankařky. A bylo dobrý, že jsme hned v úvodu šli do vedení po krásným přímým kopu od Pěničkovi po faulu na Peťu Divišovou, která už pronikala sama na brankařku a obránkyně ji sestřelila na červenou kartu. Pak jsme přidali druhý, kdy vybojovala Jiťa Chlastáková velmi dobře míč. V pokutovém území soupeře udělala průnik a vlastně dávala na naši volnou hráčku na Peťu Divišovou. A obránkyně si to srazila do brány sama, takže jsme vedli 2-0. Pak jsme trošku asi i tímto únavou a sluníčkem, protože se to hrálo za extrémního horka, tak nám docházely síly a soupeř nám jednu branku dál. My jsme měli tam ještě 3-4 nájezdy na brankařku, ale neměli jsme sílu už je zakončit. Za celý turnaj bych hráčky všechny pochválil, hlavně ty, který jsme si vlastně vytáhli z juniorky a ukázali svoji kvalitu. A jsem rád, že celým turnajem jsme procházeli vlastně velmi dobrou hrou a vlastně po prvním tréninkovém týdnu je spokojenost, protože u nás to splňovalo spíš kondiční charakter. Byly tady týmy, které už ladili například na kvalifikaci Ligy mistrů, ale jsme rádi za to, že hráčky se nezranili a vytvořil se dobrý kolektiv. Všem děkuju a hlavně všem hráčkám přeju do přípravy do letního období hodně síly a aby nám vlastně forma a vůbec to, ten vítězný duch týmu se udržel do celé sezóny i do Ligy mistrů, která z nás čeká.